Společnost Detalon s.r.o., již jsem jednatelem a majitelem, je významným účastníkem trhu příslušenství pro obklady, dlažbu a podlahy už 30 let. Vznikla počátkem 90. let jako projektová kancelář, ale brzy si všimla, že je na trhu nedostatek moderních stavebních materiálů. Byla první, jež přivedla na náš trh produkty světového výrobce a inovátora německé nadnárodní společnosti Schlitter Systems KG, za což získala i hlavní cenu na stavebním veletrhu For Arch. Firma Schlitter Systems KG má vedoucí postavení na světovém trhu příslušenství pro obklady a dlažbu a udává mu trend už 40 let. Její zakladatel Werner Schlitter přišel jako první s nápadem použít u obkladů kovový ukončovací profil na místo rohových keramických tvarovek, které se lámaly. Profil se stal světově známým a přicházely i další inovace. Plošná drenáž pro balkony, profily pro bezúdržbové dilatační spáry, separační rohož pro pokládání obkladů dlažby, systém pro podlahové potěry s vytápěním a tak dále. Spolu s touto inovativní firmou chceme i my přinášet našim zákazníkům to nejlepší, co lze dnes na trhu příslušenství pro obklady a podlahy nalézt. Já jsem přišel do firmy před 11 lety, když dolehla na stavebnictví po předchozím boomu hospodářská krize a mohl jsem zde zúročit své předchozí zkušenosti v řízení podniků a bankovních financí. Odvětví stavebnictví se věnují posledních 12 let, když moje firma dokončila developerské projekty, fúzovala s touto společností a transformovala ji v moderní a efektivní obchodní subjekt, poskytující kvalitní obchodní služby stovkám malých i velkých investičních, stavebních a obchodních společností. Naši nabídku jsme postupně rozšířili o další výrobky světových značek, stavební chemii, objektové dilatační profily pro průmyslové podlahy, stavební prvky pro mosty a podobně. Disponujeme proto rozsáhlým skladem s širokým sortimentem. Jak můžete vidět zde, zahájili jsme i výrobu vlastních profilů na zahraničních výrobních linkách, které nám přinesou větší ziskovost. Poskytujeme ale i poradenství a servis a odborná školení pro prováděcí firmy, projektanty i koncové zákazníky. Nově provádíme i stavební činnost v oblasti instalace dilatačních profilů. Naším největším projektem byla instalace profilů v obchodním centru Westfield Chodov. Společnost tvoří 6 agilních, odborně zdatných a loajálních pracovníků a sídlí v nové moderní budově, která jí umožní budování vlastní firemní identity. Má obrat 17 milionů korun a chceme ji dostat na nejméně dvojnásobný objem tržeb. Společnost má silné kořeny i genetický kód, ale pro další růst potřebuje kapitál. Rozhodli jsme se proto pro financování na dluhopisovém trhu, jež umožní lépe řídit a předvídat kapitálové toky. Prostředky použijeme na rozvoj e-shopu, obsahující 6,5 tisíce položek a na nákup zboží v nákupních akcích dodavatelů, což přinese rychlejší zásobování našich zákazníků i vyšší ziskovost. Společnost získala i licenci k užívání připravovaného patentu, která s podporou marketingu přinese velkou obchodní příležitost, nový trh a dodatečné zdroje. Dluhopisy této společnosti jsou pro investory výjimečné svým zajištěním zásobami, jejichž prodejní hodnota je dvojnásobná a navrch i podílem ve společnosti. Investoři tak budou moci s pocitem bezpečí podílet se na dalším rozvoji této zavedené společnosti. Děkujeme, že jste s náma zůstali až do konce a budeme se těšit na případnou podporu.